Všude kolem nás jsou elektromotory. Můžete je najít v domácích spotřebičích, elektrokolech, elektromobilech, ručních nářadích i dronech. S trochu nadsázky se říci, že se nacházíme v době elektromotorové. Každý elektromotor má v sobě vynutý rotor nebo stator. A to je přesně to, co děláme my, SOPO. Navíjení statorů, navíjení rotorů, prostě jakékoliv navíjení. Je to náš denní chleba, naše práce. A nezáleží na tom, jak náročné to je a jak složitou konstrukci nebo technologii musíme vymyslet. Vždycky to musíme zvládnout. Protože navíjení je SOPO a SOPO je navíjení. Je to velmi jednoduchá a silná myšlenka, která řídí všechno, co se u nás ve firmě děje. Začali jsme ve skromných podmínkách malé garáže, sami, krok za krokem, bez akvizice konkurence, bez cizího know-how a bez přetahování odborníků jsme se postupně stali dodavatelem a hlavně partnerem těch nejvyhlasnějších firm v Evropě. Dnes se podílíme i na vývoji, výrobě těch nejmodernějších a nejvýkonnějších elektromotorů světa. Abychom naši specializaci ještě více potrhli a byli opravdu těmi nejlepšími, tak jsme vybudovali nové, moderní vývojové středisko pro vývoj technologií, moderních technologických postupů a prototypů. Naše cesta k úspěchu vede přes velice úzké zaměření našich služeb. Rozhodli jsme se, že se budeme specializovat pouze a jenom na výrobu rotorů a statorů pro elektromotory. To byla velmi jasná a silná vize, která nás raketově vystřelila vzhůru. Dalším důvodem našich úspěchů je vysoká míra investic výhradně do nových navíjecích technologií a technologických řešení. Ale tím hlavním zdrojem našeho růstu byli, jsou a budou lidé. Profesionální přístup našich zaměstnanců a jejich pracovní nasazení. Spojení české invence, šikovnosti, variabilnosti, schopnosti poradit si, to je to, díky čemu je společnost SOPO tak úspěšná. Přestože rosteme, snažíme se a budeme se vždycky snažit být pořád vesnickou rodinnou firmou, kde k sobě mají lidé blízko. Hlavně a jediné zásluhou našich zaměstnanců se z malé garážové firmy stala společnost, dodávající své výrobky do celého světa. Firmu SOPO tvoří lidé a já jsem rád, že mohou být a také jsou pyšní na naše společné úspěchy.